Mechanik strojů a zařízení. Řadu věcí každodenně používáme a přitom si vůbec neuvědomujeme, jak vznikly. Že za velkým množstvím výrobků stojí stroje, které člověk vymyslel, sestrojil a využívá ke své práci. Od těch jednoduchých až po složité moderní technologie. Proto je potřeba, aby existoval odborník, který se v takovýchto strojích vyzná. Umí s nimi zacházet, nastavovat je tak, aby vyráběli to, co je potřeba, a v případě poruchy je schopný je opravit. Takovým odborníkem je servisní technik, jinak absolvent 4letého maturitního oboru mechanik strojů a zařízení. A kde ho nejčastěji najdete? V různých průmyslových odvětvích, všude tam, kde jsou k práci potřeba stroje. Teď se nacházíme u tohoto stroje na výrobu granulátů, který nefunguje jak má. Mým úkolem je odhalit závadu a navrhnout řešení, jak odstranit. Aby byl servisní technik schopen problém najít, musí znát principy, na jakých tyto stroje a jiná zařízení fungují, z jakých součástek jsou složeny a která čemu slouží. Vyzná se tedy v servisní dokumentaci, umí číst technické výkresy a podle toho navrhovat řešení. A to i v případě takto složitých počítačově řízených obráběcích strojů, které jsou známé pod zkratkou CNC. Servisní technik profesionál musí umět vykonávat na tom stroji takové věci a dát mu přesné zadání, aby ho nastavil tak, aby pracoval s přesností na setiny milimetrů, někdy i na tisíciny. Protože se tato oblast vyvíjí velice rychle, kvalifikovaný servisní technik se musí stále vzdělávat a držet krok s nejmodernější průmyslovou technikou. Stanovuje pracovní postupy, stroje seřizuje, obsluhuje a kontroluje. A protože ví, z jakých částí se skládají a má přehled o strojírenských materiálech, je schopný zorganizovat práci a řídit i další personál a třeba dohlédnout na objednání správných náhradních dílů pro montáž nebo opravu. A věřte, že takový odborník se o práci bát nemusí. Teď už ale pojďme mezi ty, kteří se na tuto profesi teprve připravují, tedy mezi žáky maturitního oboru mechanik strojů a zařízení. Nacházíme se na zámečnickém pracovišti, kde v jedné části máme pracovní stoly, na kterých oni provádí ty demontáže a montáže. To proto, aby budoucí servisní technici podrobně poznali, jak fungují nejzákladnější strojní zařízení. Učíme se tady demontáž zubových čerpadel, jejich konstrukci a jejich fungování. To je ale úplný začátek. Žáci se také učí ručnímu zpracování kovů i nekovových materiálů a postupně přecházejí na stále složitější stroje. Já tady kontroluji s tímhletím 3D měřícím přístrojem dílce, jestli jsou správně vyrobené, a porovnávám to s výkresem. Tento přístroj dokáže velice přesně změřit, zda zhotovený díl má dané rozměry. Měří s maximální přesností. Je ale ručně vedený a to znamená, že velice záleží na znalostech a zkušenostech člověka, který ho ovládá. Všechno jsou to stroje a zařízení, kterými jsou vybaveny moderní průmyslové firmy a žáci se s nimi seznamují už během studia. Získají znalosti, jak ty stroje používat, jak je udržovat, jak je i montovat, diagnostikovat na nich závady a opravovat ty závady. Naučí se rozeznávat vlastnosti hydraulických a pneumatických systémů. Tím si v budoucnu budou umět poradit s mnoha stroji, které fungují právě na těchto principech. Jako dokumentaci používají výrobní výkresy, pak servisní dokumentaci, používají různé měřící protokoly, používají i třeba strojnické tabulky a musí umět i číst schémata. A co po škole? Z absolventů se stávají skuteční odborníci, kteří se uplatní při montážích, kontrolách, opravách a servisu složitých strojírenských výrobků. A konkrétně třeba letecký mechanik, montér točivých strojů nebo mechanik číslicově řízených strojů. Myslím, že je to hodně zajímavá práce, která má perspektivu a v praxi je hodně žádaná. Můžete se ale také rozhodnout pro další vzdělávání na vyšších odborných nebo vysokých školách,
ve strojírenských oborech, ale často i v informatice nebo ekonomice. Vidíte se také jako mechanik strojů a zařízení? Pak neváhejte a prostudujte si i další informace, které jsme pro vás připravili, a to na adrese www.infoabsolvent.cz.